Ahoj, takže vás vítám u mého nového videa na Tomb Raider Back to Basics 2014. Tenhle level je sedmý a jmenuje se Submersion Angkor. Takže jdeme na to. Jdeme na to. A já nepůjdu nejdřív tudy, protože mám tady nevyřešenou záležitost. OK. Tak jo. Takže vás vítám u dalšího videa. A tohle video bude takový tichý, nenápadný. Ne, to je jenom jako... Zase nevím, co mluvím. Jdeme hrát. Jo, tady si to pamatuju. Tady by to mělo být v pohodě. Tak a je to. Máš nějaký problém? Nemáš. Tak se kliď. No, sloužím asi tady dole. No, tohle by takhle nešlo, moment. A to zkusím ještě jednou. O! Juj! Jo! Teď! Jo! OK. Tak teď to šlo. A máme tady klíček, který potřebujeme. A ty mě nech. Ty první skoky se mi docela povedly. To bylo lepší než teďko. Jak když to předtím bylo nepovedený, nevadí. Ale teď to bouchne. Vlastně teď, když se vlastně nesmí dotknout vody, jinak bouchne. Se jmenuje to opačně. Já se musím dotknout ohně. Což je úplně bomba. Jdeme dál, budu natáčet těch 30 minut, to by mohlo stačit, možná udělám trošku delší pro tenhle díl, třeba na 40 minut, na 45, uvidím podle času, jak mi to zabere. Jinak teď jsem zkoušel hrát jeden level, novej. Já tohle asi nestihnu. A jo, stihl jsem to. Jo, zkoušel jsem jeden level hrát a... Byl to level Venice, ale bylo to na engineu jakoby Anniversary, což bylo úplně super. Ty krásno, jako kdybyste to viděli. Já měl 100 chutí si zahrát druhý díl Tomb Raider. Protože takovou propracovanost jsem ještě neviděl. Já budu muset tudy mat. No, chytla se. To je frajerka. Já čekal, že se nechytne a spadne dolů. By měla být, jo, tady je normální plošinka. Jdeme dál. Hop. Ale to by mělo jít. Fuj. Ne, jdeme dál. Tady je taky normální plošinka. Slyšíte ty ptáky v té hře? Neslyšíte? Nevadí. Se bez toho obejdu.
Jo, budu muset jít tudyma. Už jsem teď úplně zapomněl, zamatkoval jsem. Zmatkoval jsem. Zmatkuju. A zase kecám. Tyhle dveře ještě zatím nepotřebuju. Ty jsou ještě v pohodě. Já potřebuju jít sem. Do téhle vody taky nepotřebuju. Já potřebuju sem. Jdeme na to. Jdeme na to. A asi budu míň mluvit a víc hrát. Tak, tohle bych taky měl. Hraní mi jde stejně líp než hraní. Ale takhle to chci. Tak jo, tohle bych taky měl hotový. Tady tu zónu. Seberu revolver. Dveře se mi otevřeli dál, takže jdu dál. Mi to neubralo ani kousek života, tady je to v pohodě. Co dál? Tam budu muset jít. A tady taky potom budu muset jít. Moment. Asi nejdřív půjdu tudyma. Protože tady mám úplně vyřízený účty s někým. Tak pojď. Po tobě, kamaráde. Ty vola, nesekej se mi, Laro. Zrovna ne tady. Ojojoj. Tohle nebylo správné. Já tě zatím nechci, hade. Rozumíš? Až tak. Pochodeň a jdeme dál. Tak jo. Tady bych to taky měl mít hotový. A jdu dál. Jdeme dál. Do téhle místnosti, kde jsme zabili tady toho aligátora. Tady je to hodně důležitý, jít do téhle místnosti, protože tady má to takový pochodně. Který musíte zapálit. Jo. Tak jo. Tady za mnou nic není. Tygr se bojí ohně. Což je hodně dobrý. Což je dobrý. Vlastně vám nezabere tolik času ho zabít. Tady seberu takový kolo, který potřebuju k otevření dalších dveří. A teda, vysunout most. K vysunutí mostu. Tohle celé je taky takhle důležitá. Jo. A jdeme dál. Thank you.
Jo, tak jdu. Tak jo, tady si to uložím pro jistotu. Třeba na tohle místo. Ty krávo. Moment. Ty krávo. Já tady asi nevyskočím, jak. A budu se tu vymahat. No, to bude jistý. Omlouvám se, o nic jste nepřišli, jenom prostě mě něco trápilo a už jsem zase tady zpátky. Trápil mě kašel, takže jsem vám nemohl ukázat to, jak tady vydávám nějaký prapodivný zvuky. Ale zase ne, to je zase sranda. Žádný kašel. Ne, prostě takový menší kašel. Ty vole, a tohle jsem udělal jen tak tak. Prostě takový menší kašel a do hajzlu. Tak tady to si rovnou nakombinuju. Vyléčím se. Takový menší kašel prostě. Jsem trošku nemocný. Zrovna teď jsem chytl nějakou chřipku, nějaký bacil a není mi zrovna nejlíp. Jo, tudy má nejdřív teď. Třeba tudy má. Tudy má ne. Ale tudy má ano. Tak. Ale jo, vlastně. Já budu muset stejně tudy má. Počkej, šlo by to znovu tudy má? No spíš tudy má. Já nevím. Já to zkusím asi... Zkusím asi tady se chytnout. Ty vole. Ty vole, jo. Já to udělal. Moment. Jo, tady na druhým to je. Tak. A jdu dál. Takže most se nám vyzdvihl, což je super. Což jsme potřebovali. Teď můžeme jít zase o trošku dál. Tyhle dveře. Ty krásu. Tak je to v pohodě. Tady potřebuji už čtyřkolku, se kterou pojedu zase dál. Já si dám tady to. Je to správně v pohodě. Říkal, že je to v pohodě. Musím nějaký svíčky. Tak si to tady trošku prosvětlil. To je správný. Tak. Jo. Munice. Do revolveru bude se mi hodit. Munice do samopalu taky. A tady nic. Jo, ještě tady. Ještě tady lékárna. A máme asi všechno, co jsme tady potřebovali v téhle místnosti. Takže můžu jít dál. Jo. Krása.
takový placák. Znova. Tohle co to bylo? Kamera se zatřásne někde. Jo. Ne. Tohle se mi taky nepovedlo. Ne, já si to teď budu uložit. Ty kráso. No, tohle bude těžký. No, já to zvládnu. Tam k tomu nebude hrát, to je to krásná, ale... Ty vole. Tak já jsem zpět. Jsme tu tady toho skoku. A nedám to. Jo! Ah! Hej, tak já mám se konečně jsem to udělal. Jo, trvalo mi to. Nevím. Jaká ta... půl hodinka? Ne, to zas ne. Ale máme druhý klíč. A to je to důležité. Super. O, tady máme hned munici. To se mi bude hodit. To rozhodně. Moment. A jo. Ty vole. No nevadí, ale máme dva klíče, takže... jsem prostě fér. Jak dlouho natáčím? No, ještě 11 minut. To se ještě dá. Doufám, že vás tohle video aspoň trošku baví. Při těch mojich failech. Na té čtyřkolce to bylo hrozný. Doufám, že... ty vole, moment. Jo, tady bude můj starý známý. Kamarád. Co dělá? Kde? To je takový vůl. To je vůl. To je fakt vůl. No, jdeme dál. Jdu dál. A teď budu muset tady tu páku dát trošku dolů. Potom to zase stopnu. Abych to měl takový jako sestříhaný, aby to nebylo moc dlouhý tohle video. Tak jo. Moment. Jo, je tam. Je tam. Takže já to tady stopnu. Vrátím se za moment. Tak jsem zpět. A asi půjdu zase dál. Ty vole. Doufám, že se ten blok tam... to je to. Doufám, že se ten blok objeví. Yes, dobrý. A tam už na nás čekají. Dvě krabičky na klíče, do kterých vložíme ty klíče. A otevřou se nám další dveře. Což bude úplně super. Tak jo.
dál. Takže elefantky. Předtím se nic nestalo. Lionky. A voilà. Pěkná animace. Dveře se nám otevírají, což je úplně super. Vstup do další zatopené místnosti. Po schodech nahoru. A to už vám vlastně nemusím popisovat. Tady je to prostě pěkný a krásný. A tady ještě odehraju takový ten kousek. Aspoň tady si ještě vylezu. Takhle, nahoru. Tady seberu mačetu a příště budeme pokračovat dál. Tady těch objektů je strašně moc, proto se mi to možná i seká. Jinak je to tady prostě nádherný. Tady prostě... Tam se budu muset dostat, tam ty místnosti. Takže to až v příštím dílu. Tady to asi už zapíchnu a rozloučím se s váma, takže pokud se vám tohle video alespoň trošku líbilo, budu rád za lajky, komenty, po případě sdílení a pokud ještě tady nemáte na tomhle kanále odběr, tak si určitě dejte. Jinak pod videem, v popisku videa bude facebooková stránka, kam se můžete kouknout, v případě kliknout na přidat se do komunity, je to československá komunita, kde se prostě, kde jsou někdy i za čas obrázky, dávám tam odkazy na videa tady na YouTube. Je to prostě československá komunita, není nás tam mnoho, ale aspoň něco, takže pokud se tam přidáte, bude to prostě super. A teda u dalšího videa zase příště. Čau čau. Jo a možná jste si všimli nebo si všimnete, že asi nasadím nový miniaturní obrázky úvodní na YouTube, takhle ty videu, aby to vypadalo taky trošku líp, protože tam ty minulý obrázky se mi nelíbí. Takže udělám komplet z téhle celé série nový miniaturní obrázky, takže se můžete klidně i kouknout. Vám dám i na Facebook, na tu československou komunitu, na tam přidám obrázek, jak to vlastně vytvářím. Takže se mějte a u dalšího videa zase. Čau čau.